vždycky je to naše volba, jestli jdeme do nějaké emoce, do nějaké paniky, nebo jestli zapneme hlavu a srdce a intuici a řekneme si, OK, všechno je prostě v klidu, teďka já zůstávám v klidu. Přátelé, vítejte zpět u dalšího videa tady u nás v Síle pro život. My dneska u nás slavíme narozeniny. Naše třetí dcera Marta má dneska 13 let a je to teenager. Další teenager v domě. A slavíme krásně, tady má kamarádky k návštěvě, což jsou taky vlastně domškolačky z Německa teda. A opravdu si užijeme ten čas i my dospělí, i oni mezi sebou s většíma, s menšíma dětma. A přivedlo nás to k tomu s vámi sdílet zase další myšlenky kolem toho, jak vlastně vychovat, nebo spíš jak doprovázet naše děti do dnešního světa. Ano, trošku prší, doufám, že jsme dobře slyšet, jsme tady pod střížkou, ale možná slyšíte dešť za náma. Jo, jak už Mila říkala, je to další puberťák, další teenager v naší rodině a shodou okolností se nám dostala jeden článek do rukou o Amish people, možná znáte, Amishové v Americe. A protože je to tady také o zdraví, nejenom o svobodném vzdělávání a vůbec, tak samozřejmě nás to zaujalo, protože v tom článku je nějaké jako zkoumání o těch minulých letech. A vyšlo z toho, že Amishové jsou vlastně do dneška nejzdravější složkou té americké populace. A nás samozřejmě zajímá, proč to je, protože to je taky jedna věc, tohle jsou zkoumání s těmi Amishy, ale na druhou stranu se dočtete u nás v mainstreamu, že spousta dospívajících, mladých lidí, buď to si sahá na život, což je prostě ta extrémní situace, ale hodně z nich také se nachází v různých depresích a mají opravdu velké, velké psychické problémy. A můžeme si říkat, OK, covid už tady není, ale to, co ta vlna, která neustále tak nějak jako pomalu jako mizí, tak ale tady pořád ještě je. A dnešní zamyšlení je právě o tom, jak můžeme udržovat naši další generaci, naše děti prostě v dobré pohodě. A určitě dobré je se podívat, když někdo o někom víme, že je mu fajn i v téhle bláznivé době, tak jak to dělá? Co teda tam dělají jinak? Jak je to možný, že jako jedna skupina se prostě se jí nedaří dobře a ta druhá je prostě fajn na tom? Ano, já bych tady ještě dodala, že to není jenom na psychické úrovni, jak jsi to teďka sdílel, ale vlastně i tělesné problémy už hrajou velkou roli. Ať to jsou různé alergie, jako s pokožkou, jaký problémy, trávicí problémy, což jsou často taky alergie, s imunitou, neustále, rýmičky a tak dále. A nebo i horší věci, jako diabetes, nebo nějaký diagnózy vlastně už v dětském raném věku. A měli bychom se zeptat, hele, co se tady děje? Ten člověk tady vlastně by měl přijít na svět v plné síle a když už v dětském věku máme takový těžký problémy, nebo i jako jenom nějaký menší problémy, dejme tomu jako ty exémy nebo prostě trávení a tak dále, tak něco není v pořádku. A jak Štěpán řekl, tak vlastně dává úplně smysl se podívat nějakým směrem, kde lidi dělají něco jinak a funguje jim to. Protože těch rád, jak se máte stravovat, jak se máte prostě zařídit ten denní režim a tak dále, jak máte pečovat o své myšlenky a tak dále a tak dále. Těch je prostě hafo. A jeden tvrdí to, další zase úplně naopak. Ale což nám vždycky dávalo smysl, že se opravdu podíváme, když se nám nějaký nápad líbí, známe nějaký lidi, kteří to praktikují třeba už delší dobu a jak se jim daří. A tam samozřejmě většinou nestačí, když sledujeme na sociálních sítích, co tam sdílí, ale opravdu musíme jít do kontaktu jedna ku jedný, prostě setkat se, podívat se, hele, je to vůbec pravda, co ten člověk tam říká, co žije, protože v tom občas jsou taky velké rozdíly, což nás jako taky už párkrát překvapilo.
A pak se podívat, když mu to jako funguje a dává mi to taky smysl, tak je to asi rada i pro mě, která by mohla fungovat i u nás. To samozřejmě teďka neznamená, že konvertujeme k Amishům a stane se z nás jako ortodoxní křesťanská komunita. To rozhodně ne, ale co se nám líbí a možná jako se to hodí a vidíme to prostě v těch bylinkách, že opravdu žijeme nebo se snažíme žít v co největším kontaktu s přírodou. A tady je možná dobrý ještě zmínit jednu věc a to je takzvaný Flexner Report. To je zpráva, kterou zadal J.D. Rockefeller v roce 1910 nebo prostě na začátku 20. století Abrahamovi Flexnerovi, který se rozjel prostě po Americe zkoumat, kdo co jak dělá v té oblasti medicíny a vylezl z toho ten jeho report, který potom vlastně sjednotil veškeré medicínské vzdělávání v tehdejší Americe. A je potřeba vědět, že do té doby se léčilo všemožně. Léčilo se homeopatií, léčilo se různými frekvencemi, léčilo se bylinkami samozřejmě, přírodními cestami. A protože Rockefeller byl a jeho rodina je stále obrovským jaksi ropným magnátem, tak vlastně od té doby se začala medicína hodně jaksi standardizovat, vyrobily se léky, předtím se zkoumalo, co v těch bylinkách funguje, jaké ty účinné látky tam jsou a z toho se potom extrahovaly vlastně podobné, nebo ne stejné, ale podobné látky, ty, které jsou účinné, na bázi, a na bázi právě té ropy. A to ale vidíme prostě dodnes, že to jde dál a dál. Dneska máme prostě nějakých 110, 120 let od téhle z té situace. A vidíme, kam to spěje. Prostě vidíme, že každé jako poslouchání tady těchhle z těch jako léků a postupů vede k tomu, kde se ocitáme dneska. Vyvrcholilo to vlastně tou celou situací okolo toho velkého C, kdy vlastně už jsme na tom jako společnost tak, že si vůbec nedokážeme představit, že bychom nenásledovali jako tyhle ty rady. A možná si říkáte, tyjo, proč se o tom mluvíme, už je to dávno za náma. Ještě to není za náma. A je potřeba jako mít to naše vědomí připravené na další možná nějaký pokusy, ale i na to, že prostě musíme teďka vykročit jinou cestou, přirozenější cestou, cestou, která je v souladu prostě s přírodou a se zdravým lidským rozumem. Já bych tam řekla, jako možná to C-čko je za náma, ale vlastně je to jenom jedna ze zkoušek, které nás čekají každý den. Furt se musíme nějak rozhodnout prostě, přejeme si toto pro naše děti nebo pro nás, anebo jdeme spíš úplně opačným směrem. A já možná tady ještě zopakuju pro ty z vás, co Amish people moc neznáte, tak jaký mají tam hodnoty. Oni vlastně žijou úplně jednoduchý život, hodně blízko přírody, odmítají vlastně techniku, mají i jídelníček, úplně základní, tak dneska z původních potravin? Z původních potravin, přesně tak. Dneska jsme zvyklí, že jdeme do supermarketu, koupíme si tam nějaký polotovary a jíme něco, co vlastně vůbec úplně nevíme, co v tom je, i když se to tváří jako, dejme tomu, jaká zeleninová pánev, ale jestli to tam prostě opravdická zelenina je a kolik éček tam je, kdo to studuje, nebo při nejmenším je to něco, co už tam dlouho leží a nemá vůbec životní energii. A toto třeba Amishovi odmítají a připraví se čerstvá jídla z toho, co roste kolem nás, oni se snaží i pěstovat, mají určitě docela daný fixní role, jako co se týká, co dělají ženy, co dělají muži. Hodně se orientují v křesťanství a žijou tak úplně jednoduchý život a odmítají spoustu věcí, co nám dnešní společnost nabízí. A to se vlastně týká i toho, co se dělo kolem C-čku. Amishové vlastně odmítali věřit v tom, že tam nějaká hrozná věc je, která nás nějak ohrožuje přesně tak, že vlastně
přešli zase do normálního režimu hodně brzo, odmítali jak různý léky, tak i ten... Vlastně to, co bylo oficiálně doporučováno, tak dělali přesný opak toho. Používali to, co se říkalo v té alternativní medicíně, tak to používali, když prodělali tu nemoc. A v podstatě... Nedodržovali odstupy a takové ty věci. Nenosili masky, protože věděli, že to má obrovský negativní vliv na dýchání a vůbec na ten respirační aparát. A v podstatě se už v květnu vrátili do toho normálního fungování a v podstatě nezažívali ten obrovský stres, který vládl vlastně po celém světě. To je další věc. Ten stres, který dneska máme, kterému jsme vystaveni, je něco, na co naskakujeme vlastně dobrovolně. To je potřeba tedy říct, samozřejmě máme tady nějaký faktory v naší společnosti, ale vždycky je to naše volba, jestli jdeme do nějaké emoce, do nějaké paniky, anebo jestli zapneme hlavu a srdce a intuici a řekneme si, OK, všechno je prostě v klidu teďka, já zůstávám v klidu. A to je ta největší a nejlepší vlastně ochrana proti veškerým nemocem a když nejsme ve stresu, tak naše imunita pracuje podstatně, podstatně lépe. Samozřejmě následně i odmítali ty injekce a dneska je zajímavý, že je nový výzkum, to jsme dneska četli, že teďka uznali, že děti Emešovi jsou vlastně nejzdravější skupina dětí vůbec na světě. Mm-hmm. Tak samozřejmě si můžeme teďka říct, ale čím to je, ať si to každý z vás odpoví sám nebo sama. Každopádně pro nás to byl zase další částka do té skládačky, že si říkáme, aha, vlastně to taky to pasuje. Takže vlastně neustále se kalibrujeme v tom, jestli to slouží nám jako rodina, jako společnost, anebo to slouží spíš nějakým zájmům lidí, u kterých se nejsme úplně jistí, co mají za cíle. Přesně tak. Takže, aby tady byl nějaký jako výstup z tohoto videa, a je to možná pořád ten tenor, který tady máme u nás, začněme se opět vracet k těm kořenům, k přírodě, k těm základním prostě principům, jako dost spánku, dost světla, dobrá výživa, žádný stres, nebo co možná nejméně stresu. A pokud vidíme, že naše děti jsou z něčeho ve stresu, ať už je to škola, mobbing, já nevím, tak musíme jako rodiče vlastně zakročit a postarat se o ty naše potomky, protože oni to nejsou schopní zvládnout sami. A to je vlastně to, jak bychom se měli všichni řídit podle toho zdravého rozumu, aby se mohla zase sem vrátit nějaká, jako ne ta stará normalita, ale nová, ta norma, opravdu zdravá norma, bez všech těch vlastně věcí, které nás přivedly tady do těchhle z těch jako vod, které nejsou prostě úplně prožití, abych to tak řekl. Takže je to na nás, je to na tom našem studiu, je to na to poznávání toho, co nás dělá nemocnými. A vlastně, když je to v podstatě jednoduchý dneska zůstat zdravý a být zdravý, když vyřadíme ze života všechno, co nás omezuje a pozveme do života všechno, co nás posiluje, tak vlastně ta salutogeneze, ta homeostáza, to znamená to zdraví těch buněk na té buněčné úrovni, tak prostě se nastolí, přijde. Ale je potřeba udělat tomu pár kroků a hlavně se podle těchto těch principů chovat tak, aby mohli začít rozkvétat, nebo abychom my taky mohli začít rozkvétat. Tak, jo. Dobrá, to byly naše dnešní myšlenky. My vás zase poprosíme, napište nám tady pod video, jak to vidíte vy. Jsou to taky témata, které řešíte u vás doma, nebo je to, o čem vlastně tady mluvíte. Taky nám můžete napsat, co si přejete za další témata. Možná se inspirujeme a načtíme něco o tom. Už něco máme, ale sbíráme dál. Sbíráme dál.
Tady pod video vám dáme odkaz na ten článek, pokud ovládáte angličtinu, tak si to můžete i přečíst od těch Amishových. Dáme vám taky odkaz na náš projekt Kouzené bylinky pro děti, protože to je taky něco, když hledáme nový směr, když už víme, že prostě spousta věcí, co hlásí ten mainstream, nám nedává smysl, tak samozřejmě hledáme nové cestičky a my jsme tam už hledali pár let a něco jsme zestavili, tak pokud nemáte ještě kouzelné bylinky pro děti, tak se koukněte dole, opravdu doporučíme, protože víme, že to spoustě rodinám i pomáhá. Jinak jsme teďka se hodně zabývali s tím dětma, prostě výchovou a tak dále. Já myslím, že přijdou zase i jiná videa, ale teďka jsme cítili, že to je velmi aktuální. Možná to bylo i tím, jak byl konec školního roku a tam vždycky ta energie je taková trošku hustá a měli jsme pocit, že dává smysl sdílet, že to jde i jinak. Tak proto. Ok. Tak jo, děkujeme moc za pozornost, že jste dokoukali až sem. A jinak vám samozřejmě přejeme krásný začátek prázdnin, dovolenou, léto, i když prší, ale to je taky potřeba. A budeme se zase těšit na vás. Čau, čau, váš Štěpán. A Melanie. Ahoj.